Věř mi, já nejsem pání, podívej, nemám stání, jen začne jazz ven hrát. Miláčku, nespoutáš mě ni pouty, já neznám tiché kouty, neumím klidně stát. Mám obrovský talent býti herečkou a každý režisér je nectižený horečkou. Ha, ha, ha. Miláčku, budu filmová hvězda, o jaké se ti nezdám, i když budeš rok spát. Nějaký blbý. Co nemáš? Jsi to není trapný celý. Proč by to měl být trapný, jsme tady my? A navíc používám finty z hit parády, dávej pozor, jo? Pozor. Stalo se ti nic? No to už byla ta finta, ještě umím tohle, pozor, jo? To už bylo ono. Budem zpívat, pozor. Já, když ke mně přijde pán s kyticí, uslyší jen můj smích zvonící. Miláčku, věř mi, já nejsem k vání, podívej, nemám stání, jen začne jazz ven hrát. Když ke mně přijde pán s kyticí, uslyší jen můj smích zvonící. Miláčku, věř mi, já nejsem k mání, podívej, nemám stání, jen začne jazz band hrát. Pozor! Teď to je teprve začátek. Dobrý večer, vážení televizní diváci. Jak jste si všimli, právě začal velký televizní silvestrovský pořad. Na jehož úvodu vás tady srdečně vítáme u obrazovek. Tady kolega Landovský by rád něco dodal. Jen pokračuj, Eduard Hrubeš. No ne, tedy by vás rád pozdravil u obrazovek. Nazar. No ne, by řekl něco hřejivého na úvod. Hřejivého na úvod. Je mi horko. To ještě slovo přidal. Já nevím, je mi horko. A či to byl nápad tady se tady pitvoří, že tady bude taneček? To ne. Kdo s tím přišel? Já ne. Podívej se. Já jsem schopen všeho. Já jsem schopen, jsem tam i hříchu, já jsem schopen požádat manželky blížního svého. Ale... O půjčku. Aniž bych požádal statku. To je zase jiný. To jsem nepleť. Ale že bych něco vymyslel hlavou, nepřipadá v úvahu. No ne, samozřejmě, nepřipadá v úvahu. A kdo s tím přišel, že jsme ve století muzikálu, že muzikálový herec tady musí být rozpohybovaný, pata, špička, celá noha tady, zatracený čáp? To jsem si nevymyslel, to jsem si přečet. No jo, ano, ještě, muzikálu. On, samozřejmě, on je v tom nevině, on na nic nepřišel, vůbec nic nevymyslel, jistě, pochopitelně, to mi vybrali tady perfektního partnera tady. Pro takové účely se mají dávat dohromady partneři, pokud možno odlišní, že jo, třeba Patašon, že jo, nebo Laurel, Hardy, že jo, tady, no a najednou Hrubeš Landovský, jo. No počkej, no tak ty partneři, Patašon, Laurel, Hardy, ty se dávají dohromady sami, ale nás dal dohromady počítací stroj. Na té chodce
co mi dal. On vypadal jak admirál, tělo jako lineon, no ideál, po kterém ženy šíjí, jeho pohled žárem plál a sliboval, že by mi dal svatebním darem křižík, co kotvilo podál. A proto do mých snů pak vstupoval ten admirál, můj admirál. Jak na lodním můstku stál a vzpomínal na mě, když bouře kvílí, jak všech moří mocný král. Si s větrem hrál, můj admirál, kolik jeho mužných líčí, lál si něho bílý šál. Život je jak oceán, když se dva setkají, tak musí spolu plout. Láska je křehká jak porcelán, a ten, kdo to snad ne, a ten, kdo to snad ne, a ten, kdo to snad neví, tak je mout. Dávala jsem nevidí, že můj milý je námořník. Ústa jako zralý fík a známý zvyk měl chůzi kolébavou. Říkal mi se magnifík, znal francouzsky můj námořník. Já sněla jsem, že jednou unese mě na rovní. Říkám, že toužím po zátoce, které by po cestách mohl se mnou spočinout. Láska poskytá stíl ovoce, a ten, kdo to snad ne, a ten, kdo to snad ne, a ten, kdo to snad neví, tak je mout. Na té fotce, co mi dal, on vypadal jak admirál. Tělo jako příložník, no námořník. A já jsem naletěla na tenhle ten hloupý trik. Nebyl admirál, nebyl námořník, já poznala jsem záhy. Franto, prosím vás, koho tady hledáte? Co říkáte? Ale koho tady hledáte? Já hledám Frantu, Františka Joudu, neviděl jste tady náhodou? Tak podívejte se, zaprvé žádného Frantu Joudu neznám a pak nemůžete během programu, když vidíte, že se natáčí pořad, hledat tady nějakého Joudu. Já vím, já bych ho nehledal, kdybych ho nutně nepotřeboval. Víte, vzpomeňte si, jestli jste ho tady náhodou neviděl. No neviděl, já ho ani neznám. Jak vypadá vůbec? No tak, jak vypadá, skoro normálně. Skoro normálně? Ano, takový malý blonďák je to. Malej blonďák? Ano, obarvený na černo. Přece podle toho já ho vůbec nemohu poznat. A co jste mu chtěl vůbec? Ale po mně jsem měl přinést takový ten, jak se to jmenuje, ten otazník. Otazník? Ano, ano. Jaký otazník? No ten formulář, jak se vyplňuje, když se nastupuje do nového místa, víte? Jo, počkejte. Vy myslíte dotazník? Vlastně dotazník. No, tak to je něco ano. Jiného, no tak ten váš kolega vás tady hledali to asi půl hodiny. Byl tady? No ptal se po vás, je. A když jste tu nebyl, tak mi to dal, abych vám to předal. Jo, no. A to je, takže jste to neřekl hned, člověče. No. A vyplnil mě to všechno? No tak to já nevím. No to... nevím, jak to víte jen tak napůl, jak to, že mi to celý nevyplnil. No, tak to já nevím, na to mě se nemůžete ptát, prosím vás. No nemůžete ptát, musíte přece vědět, když něco převezmete, jestli je to v pořádku, ne? Víte jen tak napůl, jak mě to můžete takhle odevzat. Ale víte co, když už jste tady, tak já bych to tak trošku prolít, kdybych náhodou něco nevěděl, že bych se vás zeptal, jo? Prosím vás, ale dělejte, abychom nezdržovali program. Ne, to je hned, já to jen tak prolítnu, to je hned, to je, já to jen tak prolítnu, to je.
Hned to bude, ano, já to jen tak, to je celkem jasný tady všecko, ano. Přece vidíte, že každá otázka je v tom dotazníku jasně formulovaná. Jasně formulovaná, takže vás nebudu ani potřebovat, ano, to je samozřejmě, ano. Ano. Já to vidím, ano, tadyhle, kde je příjmení a jméno, sem napíšu jméno a příjmení, že jo? Ano. Ano, to je sem přijde jméno. Jméno, ano, to myslím jako moje jméno, že jo? No, vaše jméno. Samozřejmě, ano, ano, já to jen tak prolítnu, no. Víte. Tadyhle, kde den, měsíc a rok narození, sem napíšu kdy, kde a jak jsem se narodil, ne? Co? Jenom kdy a kde. Vlastně kdy a kde, no, ano. No, podívejte ano, se, to, tady... To jak tam oni psát nebudu, že jo, to jak. To... No, všem, že no, ale já rozumím, ano, takhle. Tady, kde máte den, měsíc a rok narození, ano. Sem napíšete, kde jste se narodil. Ano. A tady, kde je místo, tady. Kde jste vlastně já... obrácený, tady, kde jste se narodil. Ještě, vy jste mě chtěl, já už jim no. Tadyhle. Tak tadyhle, kde je místo, no ono je vlastně tady místo, tady je taky místo, ono je tady místa všude dost, co? Ne, kde je místo, tady, kde stojí místo, a jo, jsem na to místo, na to místo, ano, to je jasné, to je jasné, já to jen tak prolítnu, kdybych náhodou něco, ano. Jo, hledajte, co je tady tohle, F cheese občpru. No to je zkratka. Jo? No a to znamená evidenční číslo občanského průkazu. Ano, ano. A tadyhle, kde je to ečvíčov, kvečvíčov, ečvíčov, zkrátka, to je zkratka a přijde sem zkrátka, ta zkratka, ano. No to číslo, ano, to číslo. Já to tak prolítnu, víte, když náhodou, to je hned to bude. S kým žiješ ve společné domácnosti? Počkejte, já si to hned napíšu. To je... Amálka Vemínková. A tady vedle hned připište manželka. Jo, to víte, já tam budu psát manželka a přijde na to, že to není pravda a bude z toho nějaký... Tak no to tak ten... když to není vaše manželka, tak tam napište družka. Co? Družka. Družka? No ano, to je žena, se kterou prostě jenom žijete, a jo, není takhle, to vaše manželka. Podívejte tady, se, tady na to máte manželka, druh, družka, snoubenec. A jo, tady to je, ano, ano. No jenom, že tolik nás není, víte? Například snoubence já vůbec žádného nemám. Podívejte se, to tady škrtnete a necháte tam tedy jen tu družku. Ano, tu družku a tu manželku, že jo? Copak vy máte mimo družky ještě manželku? No samozřejmě, přece nemůžu být jenom družku, ne? No já jsem si myslel, že vy nejste žena. No tak jsem a nejsem, no jak se to veme, že jo? No, to... Jak to jsem a nejsem? No já jsem to, víte? Já jsem v rozvodovodu. Ne, v rozvodu. Jo, vy se rozvádíte, rozvádím, no jo. A už jste dlouho žena? No už dlouho, ano. Už skoro půl roku. Proč se dáváte rozvádět? No tak z různých důvodů, no. To víte, že bych se pro nic za nic nenechal rozvíjet. No jo, no tak to je pravda, no. A přijde manželka, víte, chce na mě pořád jenom peníze, víte, peníze, peníze, nic než peníze. Prosím, moře peněz na mě chce pořád, no. A na co vaše manželka potřebuje tolik peněz? No, to já nevím, no já jsem ještě žádný nedal, to víte. A kvůli tomu se rozvádíte? No tak ne, jenom kvůli tomu jsou tady ještě jiný důvody, že jo, jsou různé, no. Ne. A přijde manželka, víte, chodí celý noc jenom po hospodách a tak. Prosím vám, ona tolik pije? Ne, ona mě hledá. Podívejte se, ale rozvádět se má člověk jenom, když má nějaký pádný důvod. Kdyby vaše manželka byla nějaká divná nebo nesnesitelná žena, je budíš, pravě. Ale... Divná, divná. Jo. Jako tuhle například, víte, se manželku no. Políbil. Ona se hned urazila, nemluvila Jete. Na mě, zlobila se, no tak co? Kvůli tomu, že jste políbil vaši manželku? Ale mou ne, já nevím, či to byla, ale...
Landňáku, pojď sem. Pojď sem, podívejte. Fantastický první ohlas na naše veřejné vystoupení společně tady v úvodu. Telegram přišel. Ano. Vase zpívaný, vynikající stop. Pridejte, stop, rodina, Lando. To nakonec není tak důležitý, kdo nám píše, že jo. Důležitý je, že píšou, že máme přidat. Tak já přidat můžu, mám totiž repertoár. No. Ovšem, Edo, jednu věc nepochopím, proč mě pořád doručují telegramy, na kterých je jasně zřetelný tvoje jméno. No jo, právě, ano. Aha. Eduard Hrubeš. Hrubes tady písou. No moment, tomu nerozumím. Tady je napsaný akorát stop. Jásá celý kraj, louky jsou samej květ. Lidi, co mě znají, nevnímají smysl věd. Povím vám tu báj, ať to ví celý svět. Čas mě z rána navštívil nás čáp. Zatracený čáp. To dítě má. To dítě má. Hlas jako zvon. Hlas jako zvon. Tak co ti potom na tom záleží? Za ona nebo on? Tak se mi zdá. Tak se mi zdá. To bude chlap. To bude chlap. No vidíš, teď si přece jenom rád, že byl to právě čáp. Zatracený čáp. Holky na svět prej, přinášej hej na vran. Nebuď zklamanej, zaletěj příště k nám. Snad byl osud zlej, ale ví nejlíp sám. Proč místo brány navštívil nás čáp? Zatracenej čáp. To dítě má. To dítě má. Hlas jako zvon. Hlas jako zvon. Tak co ti potom na tom záleží? Za ona nebo on? Tak se mi zdá. Tak se mi zdá. To bude chlap. To bude chlap. No vidíš, teď si přece jenom rád, že byl to právě čáp. Zatracenej čáp. O ne. Zatracenej čáp. To bude chlap. Zatracenej čáp. Zatracenej čáp. Nuže, a teď, vážení televizní diváci, kteří máte rádi zábavné soutěžní pořady, pro vás vysíláme již po 784. pokračování oblíbeného soutěžního zábavného seriálu Souboj s pamětí. Dovolte mi, abych vás přivítal na posledním 784. pokračování toho. No jak to hrému 40 let. Souboje s pamětí. Ale já porád, já vím. Co. Touboje s pamětí, to já jenom tak zkoutěl. Oba máte bod, prosím tady. Tak, potles prosím pro ně. Dále mi dovolte, vážení přátelé, abych přivítal poslední dva občany naší vlasti, kteří ještě v této soutěži nesoutěžili. Jsou to zleva ta Čestmír Buchta. Dále je to Jitka Buchtová, oba novomanželé, dokonce vlastní. Gratuluji, potlesk. Oba mají bod, tak to bych byl zapomněl. Dobře, dále. Teď vám představím pražské herce, kteří jsou již v důchodu, ale kteří přesto vydrželi a jsou s námi zde proto, aby pomáhali našim soutěžícím zodpovědět všechny otázky. Jsou to zleva. Doktor, dědek,
Luděk Koptiva, co? Jako matematický expert. Pochopitelně čestné tituly z nedostatku času vynecháváme. Dále je to prosím. Náš, ano, samozřejmě správně. Je to prosím nestor naší soutěže, Jarouček Štercel. Spinkal, miláček, spinkal, no. Dále, prosím. Naschledanou! Dále je to věčná ambra, paní Julia Hermanová. Jestli smím prozradit, šťastná novomandělka. Martin Štěpánek bohužel nebyl pro dnešní večer uvolněn z domova důchodců, protože se prosím popral s babičkou Adrboltovou. Ten Rošťák. Hamba mu, co teď? Ano, písmeno, samozřejmě musíme si vybrat písmeno, to se tak vždycky dělá, to já si vezmu takhle knížku a oni vždycky bodnou, jenže koukněte se na mě, teď já jsem celý poboraný, opatrně. Ano, no prosím, vidíte, tak dlouho se chodí se čbánem na pivo, až se stane s nožem tohleto. Nemá tady někdo z vás nůž? Pan Štercel. Jaroušku, nůž! Nůž, to je citotlovce vyzývací. No. Ano. Nůž z hůru horníci dolů fárejme. Jistě, prosím, všichni souhlasíte s odpovědí Jarouška Štercla, protože mnozí z vás máte v živé paměti, jak jednou jeden ze soutěžících nesouhlasil s odpovědí Jarouška Štercla. A co nám z toho tady Jarouček ze všeho udělal? No přece kůlničku, na co? No, na dívý, právě. Ano, takže v tomto okamžiku musíme s Jarouškem souhlasit a uděláme si to tak, jak říkají pravidla, že když není nůž, tak si vybereme... No, nůž při poslání tě bodnu juž. To je opravdu zajímavé, já souhlasím, samozřejmě. Protože si pak vybereme písmeno namátkou. Jestli tady náhodou ovšem má někdo namátku. Namátku. Juvěnka snad, jestli by neměla... Vždycky mývá. No je to jako s uděláním. No, tak v tom případě vyberu písmeno sám, ovšem strašně rafinovaně. Pozor, tady něco vidím. A tady se mi něco přímo nabízí. Písmeno ano, šáhneme pro písmeno. Ticho, pro písmeno šáhneme pro písmeno No. A podíváme se, co je to za otázku pro pana namazance. Buchta, prosím. Ano, pane namazanec. Ovšem musím vás upozornit, že tu žádná buchta není. Vy si můžete vybrat pouze pana Kopřivu, nebo pana Tertla, nebo paní Hermanovou. Tak, žádný bod. Na řadě je vaše paní. Taky je hezčí. Poslouchejte dobře, paní Housková. Kolik... dubů má mít dospělý člověk? Přece, zajímavá otázka, že ano? Je velmi zajímavá. Prosím pana Kopřivu. Prosím pana Koptivu, dětku. Protože já musím mít tu nejtěžší otázku. Protože jsi z nás nejmladší. Jubu? Jubu. A vybrat bych ti nemohl? Nemůžeš. Akorát se můžeš splést. O 12 nahoře a o 12 dole. Tak dobře, jako matematický expert. Samozřejmě. Tak to máme nahoře. 1, 2 nahoře. 2 nahoře. 1, 2 dole. To je či. A koutěk. To je špatně, žádný bod pro pana Vdolečka, prosím. No a já jsem počítal ještě
tím zubem čaču. Barunko, polib tu ruku, paní kněžně, pravila babička a skočila přes plot na Viktorku Žižkovci. To je zajímavý, takhle čerstvej nám už dlouho nevydržel. Jaroušku, vydechni si pozor na srdíčko. To jsou zbytečné, riskantní věci, co ty děláš. Teď budu totiž zkoušet pana Džemlu. Že co? Žeton. Ne? Že mu nedám žeton. No uvidíš, dávej pozor za tu rafinovat, co já mu dám. Tak dávejte pozor, pane Žemla. Co je to věc, Makropulos? To jsem zvědavej, koho vy si vyberete. Buchta, paní Hermanová. Proti. Věc Makropulos, Julienko. Makropulos? No. Jo. Hezký, krásný. Slíže, je Makropulos, že jsem to už někde slyšela. No ty si vzpomeňu mě. Dědo. Já se ale nemůžu vzpomenout. Věc Makropulos. No to jsem celá já. Souhlasím. Ano, souhlasíte, ano. A správně děláte, takže nedostáváte ani půl bodu, pane Bábo. S Bohem pravil s pláčem Jan Amos Komenský, když se loužil na růžovým paloučku z Amsterdamu. Právně, a to je taky další bod pro naši moudrou paní Palatinkovou. No a otázka pro jejího manžela teď bude znít takto. Pražské metro funguje letos, to je z roku 2000, právě 10 let. Kolik myslíte, že přepravilo pasažérů z Chuchle? Z Chuchle do Ďáblic. Ale za poslední rok, prosím, můžete se splést o 10 milionů. To jsem žedavý, kolci vyberete. Prosím. Pana Kopřivu. Pana Kopřivu, prosím, jako matematický expert. Či. A koutěk. Tak čina. A koutěk. Tak 30. A koutěk. Ne? 33. No tak tedy. Či a koutěk. Že jste nerozuměla, prosím, odpovědi pana Kopřivy, paní Babočková. Ne. A dobře jste udělala, protože získáváte 3 body, zločím 2, 3, tak a kousek. My už, milí přátelé, musíme opravdu končit, protože pan Kopřiva musí brát prášky. Jaroušek, ten už nám taky hajá. Jaroušek, ten už nám taky hajá. Na paní Ljubu čeká novo manžel, že ano. Nuž, tedy. Nuž, budeme si hajnout. To je nápad, Jaroušku. To je přízloví, Lubienko. Jak mě ustaleš, tak si lehnem. Ano. To jsme říkali. Všichni tři. A kousek. Nuž. To jsme říkali za mladá holkám a pak jsme stejně řekli. Já jsem chtěl původně od tebe, Jaroušku. No, ano. Nuž.
a bodnou. Jsem hle. Abyste se zachvěli, když jen zaslechnete moje jméno. Když jenom zahlédnete odvěký odlesk požárů, které jsem kdysi založila. Když jen zaslechnete o činech, které jsem páchala, páši a páchati budu. Žralok zuby má jak nože a z těch zubů čiší strach. Meký mesr, ach můj bože, kdo dokáže, že je vrah. Na nábřeží řeky Temže leckdo život dokoná, mor tam nebyl, víme jen, že meký mesr poblíž stál, jednou zmizel chudák majer, jindy boháč Miller zas, meký s hůlkou jako frajer. Obcházel tam onen čas, pěkná hůlka na procházku a v té hůlce nůž je skryt. Meký mesr vyhrál sásku, nic mu nelze dosvědčit. Oslaďte si podle chuti, pane Bucala. Magdičko, řekni panu Bucalovi ten vtip, co jsme slyšeli včera o tom, tam u těch... Jo, no my jsme slyšeli včera báječný vtip, který vám musíme povědět. To se zasmějete. No. Tak jistý mladý muž, turista. No tak. Zabloudí v Karpatech. No spíš v horách, jako. No jistě, tak v Karpatech nebo třeba... Na Pradědu nemůže nikdo zabloudit. Dobře, no tak já myslím, že v Karpatech, ale na tom celkem tak nezáleží. Tak ten mladý muž jde lesem, najednou vidí před sebou světýlko, namíří si to k němu, objeví se chalupa. V té chalupě bydlí sedlák se svojí manželkou, viď? On je starý, ona je mladá a hezká. Mladá? No, to se může říct. No já vím, ale já to zdůraznuju, pač. To je strašně ještě důležitý. No. Tak, oba už leží v posteli. Ne, neleží ještě, viď? Jelenko, zpětlo jste. Ne, počkej, já to povím za tebe. Manželka neumí tak vyprávět vtipy jako já. Je to takhle, pane Pocela. Tak jistý mladý turista
zabloudí v Karpatech. Jsem říkala. A najednou vidí světý, ono je pravda, to jsem převzal, tak když to neví, tak řeknu, já to nevím a depletu. Je to takhle. Dva starý lidi bydlejí v horách, který, on je starý, ona je mladá. A hezká. No to už si říkala, to už si říkala. A bydlejí tam ve šrubu, nemají tam celkem nic k jídlu, akorát jednu konzervu a tu si musí šetřit až do příštího trhu. A jednou někdo zabuší na srub. Ne, začuká. Začuká, prosím tě, zkus začukat na srub, zmrzlej. Ono se neuslyší. Může slyšet nikdo vevnitř. Musí zabušit, jo, aby ho slyšeli, podevřou, že on žádá o přístřeší. A oni říkají, tady nemáme místo, mají tam akorát jednu postel a v té leží. Oba dva. No samozřejmě, že on tam není na bobku. Samozřejmě leží, páč je to daleko příjemnější. Ježíš, tak to abych nesnesla. Ne, fakt. Ležet vedle někoho, kdo třeba v noci kope ze spaní, to abych nesnesla. Pusinko, o tebe se taky nejedná. No já jenom, že ty si říkal, že to je příjemný, já na tom nic příjemného nevidím. Nepřerušuji. No prostě. A zase si to nasypal na koberec. No tak sakra. A turista... To není problém, odpadnou do kopeň. Magdi, to neotravuj. A najednou je turista v přecíni. Úplně promočený, nastydlej a žádá toho sedláka, aby ho tam nechal přespat. Sedlák říká, no jo, mohl byste tady přespat, ovšem s mojí manželkou v posteli. Ne, tak... Karle, takhle to není. Přece ten turista má spát uprostřed mezi sedlákem a jeho ženou. Pro mě, za mě třeba uprostřed, ale já nechápu, proč by měl jednoho z nich přelejzat. To je úplně jedno, ne, kde spí. No ono jedno to není, protože v tom je ten vtip právě, víš. No v tom vůbec není ten vtip. A na tom je to založený, prosím tě, nech mě, já to dopovídám, pane Bucla, taky tomu vůbec nebudete rozumět. Podívejte se, ten turista má ležet v posteli uprostřed vedle svý ženy a jejího sedláka. No blbnu, no, nech to, prosím tě. Vy mi rozumíte, pane Bucela. Ten turista bude ležet uprostřed mezi sedlákem a jeho manželkou. No. Venku je bouřka. Ale vůbec žádná bouřka tam není. Je klid, ticho. Oni spějí hlubokým spánkem a v tom zaborácí hrom. No. Ale až teprve teď začne bouřka. Sedlák se posadí a povídá ženě, zvoní telefon. Jo, ten horák. Nepovídá sedlák, to povídám já, ten telefon. Kdyby někdo hledal, tak to nejsem, nebo až zavolej později. A ten sedlák ahoj, Pavle. Povídá, ne? Podívám se na kozy. Karle pokozá. Podívám se na kozy. Musí se jí podívat po kozách. Ale Karel, ne. Podívám. Karel, ne, ty kozy patří tomu sedlákovi. Protože kdyby se nám utrhli, bude ní doma. Večer, jo? Promiň, že ruším. Pavel říká, že když nejseš doma, takže zavolá večer. Já už to dopověděl. Jak to můžu robit, porád do toho skáče. No tak prostě ten sedlák jde ven. A jak byli je venku? Nepřejete si ještě kávu, pane Bucko? Ne, děkuji. Jo, vy máte ještě. Jak byli je venku, tak ta selka povídá. Nepovídá, přece ne hned poprvé. Ona to řekne, až když von deven potředí, to mě právě na tom připadalo tak směšný. Na tom vůbec není nic směšného. Ten sedlák jde ven a hned se vrátí. Nevrátí. Vrátí. On tam zůstane dlouho. Mezitím ta mladá žena strčí do toho turisty a řekne. Vůbec nic neřekne, sedlák se vrátí. Nevrátí. Vrátí. Nevrátí. Vrátí, jenomže hned jde zase ven se podívat na kozy. A to si říkal, To si třikrát říkal, nejmíň. No. A zapomněl si říct, že ten turista mezi tím dostal hlad a oni říkají, že mají doma kousek sejra. Ale žádnej sejra, konzerva tam je, jedna, jediná. No. Jo, jenom, že to si musí nechat do příštího trhu. No. Správně, no, tak vidíš, tak jsme se dohodli, no. A teď to jde. Lezou do postele, jo, a ta, když ten sedlák se dívá jako na ty kozy, strčí do toho turisty a povídá, na. Ježiš, blbost, prosím vás, neberte ho vážně, vůbec neřekne na. Ona strčí do toho turisty a řekne, teď by byla příležitost. Ta selka strčí do turisty a řekne na. Prosím tě, ne. Hrgot, nech je to dovypravovat, ty úplně zničíš poentu. Prosím tě, nežme, já zničím poentu, já jsem ten vtip začal, tak ho taky dokončím. Ty jsi ho začal, selka... já jsem mu začal, vidíš, jak seš pitomej. Ať jsem třeba blbý, ale dokončím to sám, až ty to nedáš dohromady. A ty jo, ty s tou sklerózou, viď, ty jo. Ty je ale sprostý, ty se vyznamenáváš tady před panem Bucálkem. Se, já, prosím tě. Já, že mám tu paměť, že nemám. Ty. Nesmí se takovým idiotským smíchem, ty
Hysterko, hysterická. Víš, co o tobě říká moje máma? To mě nezajímá. Že jsi hulva. No jo, no jo. Tvoje máma, to je drbná, ty se bojí celá ulice. Za to tvoje maminka je fajnová. Minulý Vánoce se servala s jednou bábou u zajíce, až ho přetrhli. Ne toho, ale tvoje maminka, ačkoliv jsem jim zval, neviděla ani jeden díl FL věka. Viděla to u sestry. My jsme náhodou česká rodina, ale vy... Co my? Vy... Co my? Co my? Vy jste rodina alkoholiků. Nebejt mě a mojí mámy, tak si skončil ve škarpě. Bože, proč já jsem radši v té škarpě neskončil? No jo, ale co ta Selka vlastně na tom turistovi chtěla? Vážení televizní diváci. Edo, dovedeš si vůbec dneska představit Silvestra bez televizoru? No klidně, doma to vypnu, nemusím ani topit a jdu se dívat k sousedům. No proto. A to mám ještě naději, že soused třeba taky nemusí být doma. A nechal nám pití. A sousedku. A sousedku. No, mohlo taky člověče přijít o tuhletu nádheru, to je... Je to hezký, je to hezký, je to nádherný, je to krásný. Představ si, že tuhle tu nádheru za pár let uvidíme v barvách. Na tvůj dům modrý měsíc stále svítí. Svítí na tvou lásku nevěnou. Na tvůj dům modrý měsíc stále svítí. Tou svou kulatou hladou lucernou. Dříve než když spočítám hvězdy kolem měsíce, najdu tu, co nevadí, že nemám tisíce. Na tvůj dům modrý měsíc stále svítí. A svítí na tvou lásku nevěnou. Dříve nešli spočítám hvězdy kolem měsíce, najdu tu, co nevadí, že nemám tisíce. Na tvůj dům modrý měsíc stále svítí a svítí na tvou lásku nepěnou. U mikrofonu je Petr Nárožný. Aranžer s Plavci, ti měli vždycky velké potíže, že nehrají písničky k tanci. Snad právě proto Antonín Hájek napsal tango, je autorem textu i autorem hudby. Ano, je to on. Pánové, na místa. Vážení přátelé, to tango se jmenuje Nádraží Těšnov 1632 a zpívám ho já. Možná, že během vlastní produkce budete mít v některých místech pocit, že kapela je zde a zpěvák teprve tady. A v jiném místě, jakoby zpěvák už byl tady a jakoby kapela zpěváka zoufale doháněla. Nehněvejte se na chlapce. Nejsou zvyklí hrát k tanci. Záři očí tví. Chci dál šít tvou mít v rukou svý. Povídej větrům trápení své, trápení mé své. Povídej ptákům noviny zlé, že musím odejít. Nad hlavou nám září měsíc, tiše zní
píseň poslední. Jižní kříž se ránem ztrácí, nastává loučení. Často je ta Einsteinova zrůda, která naše ruce rozdvojí, že by ale rozdvojil nám srdce Einstein, toho nikdo z nás nebojí. Nádraží Těšnov, Palé Denisovo, vchod, východ a třetí nástupiště, tam stála ona, moje krásná Monia. Ještě mi chtěla zamávat, pak přišla ta červená placatá čepice, modré nebe nad hlavou a zelené dálky. Já už jsem svou Moniu, své žluté kuřátko, nikdy, nikdy neviděl. Nad hlavou nám září měsíc, tiše zní píseň poslední. Jižní kříž se ránem ztrácí, nastává loučení, jsem váš. Sedíte? Samozřejmě. Ale to byste právě teď neměli. Určitě cítíte potřebu vstát, protáhnout se. Ne, ne. Já nejsem ta pravá na přeskoky a podřepy s Chilmo, ale poradím vám. Zacvičte si. Dobrý večer, přátelé. Ano, nemýlíte se. Znělka vás volá k televizní rozcvičce. U klavíru je jako vždy Mojmír Balink, cvičení vede doktor Jiří Žižka a televizní hostitelkou je Kateřina Fudová. To jsem já. A teď mi dovolte, abych vám představila naše hosty. Trochu režisér, trochu kameraman, trochu herec. Poslyšte, Eduarde, čeho nejste trochu, hochu? Jako myslíte, co třeba nejsem vůbec, nebo co jsem zejména? Zejména. No tady zejména jsem sportsmen. Jako. Tak to jste tady dobře. Ale přesto, aby se tady Eduard nebál, tak ho doprovází herec, od října hvězda pop music a parléř české mluvy, Pavel Landovský. Vás mám nedávna zvoji, no. Jako říká, že dobrý, říká. Ano, ano. A teď už má slovo zasloužilý televizní cvičitel, doktor Jiří Žižka. Tak dnes procvičíme svalstvo trupu, svalstvo nohou a svalstvo paží. Tedy svalstvo příště pruvované. To také. Aha, proto, pánové, sundejte saka. No počkejte, to se musí. No tak, to není nebezpečí, že bychom nějak přišli? Tak do sportovního. No počkejte, ale to já radši jedám tady naproti, aby jsme na ně viděli. Odneste saka, Koukrová. Tak prvé cvičení je jednoduché, poměrně, protože se ještě neznáme, nevím, co ve vás vlastně můžeme je. Můžeme se seznámit, já jsem Landovský. No, Žižka? Šumlo Žižka! No dobře. Tak to prvé cvičení bylo dobré, a teď druhé cvičení, ano? Tak stoj spatný. Stoj spatný. Bože, to já klidně můžu postát i dobře, když na to přijde. Spatný, to je paty k sobě, špičky. Aha, víš, jak ta čeština má takový valéry, že spatný, sem. No, ano, čuji, ještě jednou stoj spatný, paty k sobě, špičky od sebe. Spať, sestro muži. A narovnáme se, břicho vtáhneme. Břicho, hlava přímá. No dobře, tím lépe. Páže přitáhneme k tělu. No, no ne, tady ke svýmu jako, že? Ano, ano, dobře. Skrčíme, skrčíme lokty k tělu pořád, ano, skrčíme. Skrčit umím, no. Pořád, ano, a teď vytrčíme. Moment, nevím, co to je vytrčit, to nevím. Tak. A
takhle někam strčíš a to už strčíš. Když to strčím, no. A když ti strčím třeba do kapsy, tak to tak jsem vytrčil do cizí. Ano, tak to je vytrčit. Kapesní, ano, kapesní ano, trk. Tak tady pan Hrubič vyzvaně vysvětlil. Čili spažíme zevnitř. Tak to je vytrčíme. Ano, ano, jako vytrčíme. Tak a ten palec taky můžu vytrčit. Ještě. Tak zase zpátky a poholíme a už to je s hudbou a... Paskeč a nabíj, skeč a uhoň, hop a nabíj, skeč, no, to je pravda, bylo to trochu slabší, ale já jsem nevěděl, že jste tak velmi obratní. No jsme obratlovci, taky pozor, páteř. No a teďka? Tak to druhé cvičení bude těžší. Ano, bude těžší. Ano, to už je těžší. Na prvou dobu dřep. Co prosím? Dřep. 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 Dolů. Tomu? No to, ale to bude bolet. No, bude bolet. Je praská. Praská. Pendlovka. Ano, paže rovně, ano. Tak, na druhou dobu, normálně, na druhou dobu, předklon, propneme a dlaně tlačíme k zemi. Já nemůžu, to je nehygienický, přece nebudu. Tak aspoň těsně nad zem, těsně nad zem. Ne, to oni patřili přeskakovat, radši, vejš, od země. No dobře, tak aspoň tak. No. A poslední dobu, na třetí dobu, výpon a spažíme zevnitř. Vysoko, vysoko. Trčíte. Ano, a v tempu to vypadá asi takhle. No, no, v tempu. To je vždycky lepší, když cvičí víc lidí, podívejte se, třeba jako Spartakiáda nebo tak, protože třeba někdo omdlí nebo někdo no, odchaptí vlase. A už není na co koukat, tak se koukám na jiný. Se to ztratí, ano. Čili bylo vlastně ideální, kdyby vás tady cvičilo víc. Pane Balík, ano, to je dobrý nápad. Pojďte, pane Balík. Kdyby pan Balík, pojďte sem, tady. Dobré hrát, dobré to je muzika, pojďte. Tady, pozor, tady muziky. No co jdeme, to jak se, klencáky. Na můj pohled, jo, pozor. Podporuješ mu za rukama upravit? No, Balík, pozdě, samozřejmě. Balík, zemi. A cvičíte, pozor, teď. Balík trošku vystrkoval zadeček, ale jinak... Pane doktore, prosím vás, jestli vás to tady moc neunavuje, mohl byste tady tu ruku zvednout, já bych se chtěl podívat takhle... No, ruku ještě budu. Balík, drže, Balík! No ne, to je, to byste upadl, to já znám. Balík, čemu se směju? Pane doktore, prosím vás, nožku, šlo by zvednout? Teďka šlo by takhle trošku vydržet? Teďka mě prosadíte, prosím vás, kde máte momentálně těžiště? Krajina, kamaráde. Kratopoli, vrba na tom vodník, je taková krovina. Tak je, ano, vydržet. Držet. Držet. Ten to mají, za těch tisíce televizních diváků, který tady hrají už před celý rok, víš? Ale řeknu ti jedno tedy, když člověk dělá sport, jak se má, tak ty prsty, pane, to... Je to makačka. Je to makačka. Kamaráde, já dám tělu, co jeho jest. Například já jsem tedy zastánce sauny. Ideální je, když se teda rozpaří 120 stupňů Celsia, rozpaří se a pak lup do studený vody, ale tak hodně studený, tak 20 stupňů Celsia pod nulou by měla, víš? No pozor, to je zmrzlá. No jo, já se furt vždycky, že mě bolí hlava, když do toho skáče. No ale jinak, kamaráde, já ti teda řeknu, že kila ze mě lítaj. Tak to mi neříkej, prosím tě, co ho znám, tak z něj kilo v životě nikdy nevypadlo ještě. No tak to přejdu mlčením, ale já tady opravdu nelžu, říkám ti, já se bičuju a studená voda a bičuju a studená voda a bičuju. To děláš denně? No tak, to ještě tady, no zítra začnu.
lásky přidál, slepý je kdo splál. Nevěř očím svým. Znám, co je láska, znám, příliš vratký práv. Věřuješ svým, zrak ti zastředím, nevěř očím svým. Týdnů pár mě hřál tvé touhy žár a bylo to krásné žít. Jak však znám, tvá láska je ta tam, jak jenom pláč mám skrýt. Sám zůstáváš-li sám, poušť tě poutá k tvám. Zrak zastředím, nevěř očím svým. Sám zůstáváš-li sám, kouř tě poutá k nám. To se na mě nezlob. To i když je Silvestra, myslím, že měli se nad zpěvačku, která by byla aspoň v mezích normy trošku střízlila. Prosím tě, to bylo jako jenom. No já vím, jako, ale člověk pak dopadne jako třeba hostinský Kalousek z Naselek. A ty pořád, jako dej si prčka Pepiku, dej si prčka Pepiku. A Pepik najednou 86 roku a takovou lekle potici. No to bývá potom. A ráno nemohl roztočit pípu. Netrefil se na tu pípu, prostě chmatal, hledal. A co teďka s tím? Protože člověk, když je notorický alkoholik a napije se, tak se mu ruce srovnají, to je pak perfektní. Ale on a jak se napít? Aha. No, on to prvního ranního už tam nemohl dostat. To je to takhle vždycky vykecal někde to za ucho, že to on byl stál před problémem, že bude muset nechat práce na starý kolena, že bude bez zaměstnání. Ale ona to naštěstí vyzrál. Večer, když měl ruce fit, srovnaný pěkně od alkoholu, tak si vzal dvoudecovku od hořtice. No počkej, dvoudecovka, to jsi dělal tři decovku. No tak jsem udělal tak. Dobře, no dvoudecovku si vzal. Schajba, dvoudecovku rumu si vzal, přikl to papírem, to nezvětral. A teďka pozor, rafinovaně si vzal šátek od maminy z prádelníku a dal si ruku, jako když má zlomenou do šátku a šel spát, i s tím šátkem šel spát. No a co mu to ráno pomohlo? Přišel, počkej, ráno přišel. Ruce se mu trošku sice třásly, ale přesto, jak měl ten v tom šátku ji zafixovanou, tak tu sklenici uchopil, vzal za ten úzel a takhle pomocí kladkostroje vypil, ruce se mu srovnali, roztočil pípu. Dalšího tu bez šátku tam dal, pak přišli hosti, první na kváž na pivo a hosti to byl perfektní a zemřel ve 103 letech. Dobrý večer, vážení. Dobrý večer, vážení. Vám tady u obrazovek i doma v sále. Vy si pěkně sedíte doma na suchu, doma v suchu a v teple, ale mně není do zpěvu. No jen si to poslechněte. Ovčáci, tveráci, no ne, není mi do zpěvu. Ono totiž počasí není žádná legrace. A proto tady stojím před vámi dnes výjimečně já. Tedy k počasí. Jenomže já vždycky, když mluvím o počasí, tak taky zároveň rád pohovořím o sobě.
Moje matka pocházela z Deštné, otec ze Sněžníku. Strýček byl po rybným na bouřňáku. Mám zkrátka už to počasí tak nějak od dětství v krvi. K předpovídání počasí jsem se dostal jednak díky svým rozsáhlým studiím na různých univerzitách, například i jinde. Ale hlavně díky tomu, že mám nádherný regma. A když jsem si k tomu sehnal ještě ischias, plotínky, bronchitidu a žaludeční nervózu, tak jistě uznáte, že v oblasti počasí pro mě neexistuje tajemství ani překvapení. Vidíte, teď zrovna mě píchlo tadyhle. To znamená, že od Islandu jde frontální porucha směrem ke Konopišti. Puls mám 90, čili není vyloučeno, že to zasáhne i Benešov. Od Azor nám jde tlak, z Austrálie vlna. Já bych vám tady nakreslil, jak se tenhle týden míhají izobary. Jenomže to by byl obraz jako od Picassa a to byste se nedoplatili. Stačí, když vám řeknu, že vlhkost vzduchu na osobu je 3 ludmily, ve vyšších polohách šampus. Rád bych při této příležitosti, vážení, taky poděkoval za vaše dopisy. Děkuji. Jo, pardon, já je mám tady. Tady mám některé vaše dotazy. Tak například takhle pan Zoul z Roudnice nám píše, že už skoro půl roku pozoruje na slunci temné skvrny. Odpovídáme, pane Zoul, umejte si okno. Pan Houštecký, vrchní číšník z Brna, se ptá, jak to bude příští rok se strážkami. Odpovídáme, strážky budou, pane vrchní, úplně normální, ale vy, na rozdíl od ostatních, je dostanete zpátky na tuzére. Tady pan Míha z Humpolce se ptá, mohu dnes v noci vidět polární záři? No tak, pane Míha, nejste-li zvyklý alkoholu, stačí 3 deci a uvidíte takový pablesky, o jakých se eskimákům ani nesmělo. Pan Brázda z Klatov píše, že je u nich slabý severozápadní vítr a že při té příležitosti zdraví servírku Marušku z Plzně. No tak takhle ne, přátelé, takhle ne. Meteorologie nelze zneužívat k nějakým soukromým tento, že ano? To. Nám stačí úplně ten vítr. A kromě toho, pane Brázda, mi na Marušku nesahejte, nebo z vás udělám brázdu nízkého tlaku. Tak to bychom měli vyřízené dotazy. A teď k vlastní předpovědi. Jak to bude vypadat dneska? Pod vlivem zvýšeného tlaku lze očekávat větry, které způsobí mnoho nepříjemností, zejména v lepších rodinách. V oblasti Grónska kde pak máme to Grónsko? Tohle, že je Grónsko, to vypadá jako bota. V mapovacím středisku asi slavili už včera. Itálie. No to je Itálie. To je ale bota. No tak já na první pohled poznám, že to je Itálie. Protože Itálie, to si pamatujte, vždycky vypadá jako bota. Tak to Grónsko. To bude někde úplně jinde. No ale to konečně na tom nezáleží, kde je Grónsko. Hlavně, že víme, kde je Plzeň. A ta je v ledničce. No,
ovšak jsem taky na ní stál frontu. No víte, na Grónsko bych frontu nestál. Tedy suma sumárum, když to, se to všecko přepočte na hladinu moře, tak můžeme říct, že dneska se toho vypije dost. A na závěr vážení vlastní předpověď, který ode dneška bude sucho. No tak, řekněme od zítřka. Ale za to bude naprosté bezvětří. Starej rok, co ještě včera byl, ten tam je třetí krok, co před chvilkou jsem pil. Ten tam je prošlejšek, ten tam je loňskej sníh, ten tam je včerejšek, jen holky ty prostě maj pořád švih. Ten tam je plnej čpán, což je mi líto zvlášť, ten tam je i ten pán, co v šatně vzal mi plášť. Jen vám, vy krásky štílí, musím dneska říct, jak znám, jste tam i tam a hezčí čím dál víc. Co v loni moudře vlád, ten tam je další lok i poslední můj plat. Snad v tom je celý kaz, že nejsem, jak jsem byl. Vem hrom, co odnes čas, jen holky ty věčně mají sex appeal. Ten tam je plnej špán, což je mi líto zvlášť. Ten tam je i ten pán, co v šatně vzal mi plášť. Jen vám, vy krásky štíhlí, musím dneska říct, jak znám, jste tam i tam a hezčí čím dál víc. Tak jsme tady, milí přátelé, v tomhle roce naposledy. Cože naposledy? Jo, v tomhle roce, já myslel, že jako už se neslíme potom. Ale ne, a tak nás napadlo, že bychom vás teď na závěr mohli nějak odškodnit za to všechno, co jste v rámci tohoto programu museli vytrpět, že tedy jaksi se blíží konečně naše velká příležitost. Co tomu říkáš? No co, já nic, pokračuji. Takže přátelé, teď pozor, teď se blíží totiž vyvrcholení, takové velké finále, teď to si užijete, pozor, to všichni tady rozsvíte všechno, ano, všichni jsou připraveni. Balet, orchestr, pana Hybše by mohli trošku takhle jako... By trošku, ručníkem přičíst. No, kdyby se... Ale všem, všem zdržuj to trošičku, jo, zdržuj to trošičku, jo. A neopíry se o mě pořád. No počkej, okaž oko. Ajej, tak pokračuj, A proč to mám zdržovat? Já čekám ještě delegaci, víš? Řekl, ano. Zdržoval jsi to celý větší zbrojnice, za nic, teďka to zdržuji pro blaho věci. Přátelé, pozor, blíží se vyvrcholení, tady show, to si užijete, to bude, to tady bude všechno jásat a to, kdy máš poradu? Ne, už se prodírají dele mých obdivovatelek a tvých obdivovatelů, vtip. Takže, přátelé, pozor, pane kapelníku, teď!
Nestihli to a půlnoc bude co nevidět, tak snad až příští rok. Edo, pojď sem, stihli to, jsou čerstvě vyuzený rovnou z komína. Se štěstím po boku, bok, přejem šťastný nový rok.